nějakou originální znělku. Myslím, že by si to už ta soutěž zasloužila. A tak musíte na příští rok nějaký takový zvláštní jako zvláštní kategorii. Ne, uděláme, no. Uděláme to jako soutěž, jakoby nějaký jakoby soutěž. Pojďme to do té soutěže. No. Návrh na znělku. Ano. No. Měl by určitě nějakou elektronickou udělat. Teď bych poprosila paní Žalskou ze Střední průmyslové školy v Jičíně, aby přišla sem k nám, protože bude předávat cenu nejlepšího studenta 2016, paní Žalská. A tady bych řekla, že to bude Střední průmyslovka, Střední průmyslovce, protože tu cenu získává Pavel Safar. Tak, Pavel. Poprosím i pana učitele. A Pavel dostává šek na 5000 korun a předplatné regionálního deníku a dárky od partnerů města Jičína a knížku od nadačního fondu. Gratulujeme. Všechno pro studenta. Tak, pojďte takhle, pojďte tak, teďka pan učitel dostane. Alenko, já ti děkuji. Jak jsem říkal, že já moc děkuji. Já mám v Jičínu zvláštní vztah, já jsem tady říkal. Já totiž je tady průmyslovka, paní ředitelky je moje alma mater. Tam jsem já strávil své nejkrásnější 4 roky života. Tak moc gratulujeme a děkujeme. Děkujeme. Můžete se obsadit, pánové.